chlapi, jedem. Dělej. Pát z koně, zasažení šípem blízko srdce, zasažení kulkou blízko. To byla ta kulka. To byla kulka, určitě kulka. Já kluci nevím. Ty spadl z koně přece. No, Ne, hele. počkej, nebyl to Ilši ho shodila. Nespadnul z lišky. Ilši, to je jeho kůň, Ilši. Aha. A on spadnul z lišky, jo. Chlapi, jedem dál, nemáme čas, pojďte. A utíkejte. Jedem. Hele, to si mě vyteče tam mlíko. Jdeme posunout vůbec. Jo, jdeme. Pojďte, makejte. Máme to obsazený. Jedem. Tamhle další stanoviště, pojďte na další stanoviště. Jděte, dělejte. Ať to vypadá dobře. Jedem. Pojďte. Ukažte, další bod. Koňovi rybaně Tak. Old Shatterhandovi. Koňové rybaně a Old Shatterhandovi. Ty jo. To byl kůň. Nevím, já nevím vůbec. No, jako Cčko je správný, ale... Ale by ho nedával. Já jsem když spadnul z toho koně, jak to už je kůň. Jdeme dál. Běžíme dál, chlapi, jedem, pojďte. Mají základnu. No, já nevím. Pojďte, Fáborek, já vidím Fáborek, pojďte. Ale šňůra na prádlo, tyjo. Tady je Fáborek. Tam je červená. Jdem prostě po červený. Koukneme, jestli to vede dál. Tam je červená. Pěkný dobrodružství, kluci, co? Co říkáte? Jasně, jo. Tak jo, Zahráli jsme si. tak to jsem rád.